Dneska jsem se u snídaně zase dusil. Bylo nějaký suchý těsto, já vám zkusil. Někdo kleje a tím řeší proti Bohu, já však hledím na oblohu. Jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Všude samý monitory, budíky a stopky, a mezi tím poletujou v kabině ty drobky. Ať mi nikdo neříká, že to tam takhle chodí, to by měli pěkný bordel v té kosmický lodi. Jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Vím, co dělaj pionýři, vím, co dělaj skauti, ale jak to dělaj kosmonauti? Zas moje žena hnula žlučí. Mačkat pastu od konce se nenaučí. Tak jsem aspoň na chviličku vypadl z bytu a hned jsem byl na orbitu. Jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Co když ti dají do posádky nějakou tetu, čumíš na ní od obletu do obletu. Navíc praští dveřma to tam taky nejde, to bys musel do skafandru a to tě to přejde. Jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Vím, co dělaj pionýři, vím, co dělaj skauti, ale jak to dělaj kosmonauti? Existuje jedna místnost v každém bytě, kde je člověk v absolutní intimitě. Spousta lidí, pokud já vím, tam čte knížky, já však hledím zas do výšky. Jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Jestli mají v kombinéze nějakej pytlik, nebo prostě něco, kam by to hned chytli. V časopisech odborných se marně hrabu, jako kdyby tyhle věci byly tabu. Ale jak to dělaj? No řekněte mi, jak to dělaj, kosmonauti. Vím, co dělaj pionýři, vím, co dělaj skauti, ale jak to dělaj kosmonauti?